Vítejte u dalšího tutoriálu na stránkách excelujme.cz. Dneska bych vám rád ukázal, jak se vytváří skupinový skládaný graf. Tak si je možné vytvořit několik druhů grafů, ale tento typ není možné vytvořit žádným jednoduchým způsobem. Když se podívám, tak mezi sloupcovými grafy mám zde na výběr buď skupinový graf, to je tento první, anebo skládaný, který je teda řazen do těch jednotlivých částí v jednom sloupci. Nikde jinde nemáme kombinaci těchto dvou typů. To znamená skupinový skládaný graf. Tak jsem to nazval, nevím, jestli to je správně, ale mně se to označení líbí. Tak, jako příklad jsem si zvolil 3 pobočky: Pardubice, Hradec Králové a Brno. A budu sledovat jejich náklady a realitu a plán na jejich náklady. Rozdělil jsem si to na mzdové náklady, materiálové a ostatní náklady. Každý políčko představuje jeden tento typ. A chtěl bych mít porovnání těchto plánů a realit. Což znamená, že ty červené sloupce jsou plány a ty modré sloupce jsou reality těch daných poboček. Je každá dvojice sloupců je pro jednu pobočku. Toto je moje vstupní tabulka. Opět plán mzdové náklady, plán materiálové náklady, plán ostatní náklady a jejich reality. V jednotlivých řádcích jsou potom ty pobočky. První, co musím udělat, je překopírovat si jednotlivé řádky podle schématu, které jsem zde uvedl. To znamená, celou hlavičku si skopíruji do nového řádku. První řádek nechám prázdný, poté skopíruji do samostatných řádků prvně plán, první pobočky a realitu. Takto. Vedle si napíšu jedničky. Ještě tady na začátek, aby to se zobrazovalo korektně, nemusel jsem vše dělat ručně, přidám jedničku do prvního řádku, aby Excel rozpoznal, že tento řádek není úplně prázdný, aby ho neignoroval. Za tou první pobočkou opět vynechám celý řádek a pokračuji stejně do druhé pobočky. To znamená prvně plán, zelená pole, potom červená pole do dalšího řádku, realita. Opět vynechám řádek, udělám i třetí pobočku a ke konci opět nechám prázdný řádek. Toto vše jsou moje zdrojová data pro první graf. Takže data označím, půjdu na kartu vložení, stisknu sloupcový graf, že chci, a prvně vytvořím skládaný graf. Vypadá nějak to takto. První, co musím udělat, je, že pravým tlačítkem kliknu na některý ten sloupec, dám formát datové řady a nastavím šířku mezery tak, aby to bylo bez mezery. To znamená, aby se ty sloupce vzájemně dotýkaly. Tak, mohu zavřít. Dalším, co musím udělat, je, že teda nyní vymažu tu jedničku, kterou jsem si zde zvolil jenom proto, aby mě zde vzniknul ten první prázdný sloupec. Poté kliknu na horizontální osu, to znamená ty jedničky, dvojky, trojky pravým tlačítkem, abych ji označil a stisknu formát osy. A zde nastavím, aby osa pozice byla na značkách, ne mezi značkami. To znamená, že se mi ty číslice posunou přesně na ty jednotlivé body. Tak, mohu zavřít. Tak, nyní si upravím barvy, jaké bych chtěl. Já začnu
od toho nejtmavší od toho hřejška, takže půjdu do formátu, mám označenou celou řadu těch zelených polí, kliknu na výplň obrazce v horní části obrazovky a dám tu nejtmavší červenou. Poté dám tu světlejší a ještě světlejší. To samé provedu pro druhý sloupec, stejně zvolím tyto modré. Tak. Ještě tady v rychlosti dám obrys obrazce, nastavím ho na automatickou černou u všech těch polí. Tak. Přidám k každému poli popisek dat. Tak a poslední, co zde ještě udělám za úpravu, že každý popisek dat nastavím jeho barvu, výplň textu na bílou, aby byl lépe vidět. Otázka, jestli u toho nejspodnější řady je potřeba nastavovat na bílo, ale aby vypadalo vše stejně, tak jsem to takto nastavil. Tak, úvodní nastavení mám provedené. Nyní potřebuji přidat novou fiktivní řadu, která mi vlastně vytvoří ty správné popisky na ose X. Takže já kliknu na ten oblast grafu, kamkoliv, pravým tlačítkem, zvolím vybrat data, stisknu přidat v levé části, název řady nechám prázdný a poli hodnoty řad vymažu to, co tam bylo a zvolím prázdné pole a to v takovém počtu, aby odpovídalo mým kategoriím, to znamená mým pobočkám. To znamená, mám Pardubice, Hradec, Brno, to jsou 3 pobočky, takže já si tady vedle označím 3 buňky. Stisknu OK. Vidím, že se mi vytvořila řada s názvem řady 7. Stisknu OK. A nyní musím vybrat tu nově přidanou řadu a přiřadit ji na vedlejší osu. Provedu tak to vybrání, že kliknu na kartu rozložení a v levé rozdělovací nabídce vyberu řadu s názvem řady 7 a kliknu na formátovat výběr. Tak, hnedka na první záložce vidím řady a zde je vedlejší osa, kliknu a potvrdím stiskem tlačítka zavřít. Nyní se opět pravým tlačítkem vrátím do nabídky vybrat data, zvolím řady 7, nově přidanou a vidím, že v pravé části nyní mám xovou osu pro tuto řadu 1, 2, 3. Takže já kliknu na upravit a vyberu moje pobočky, to jsou Pardubice, Hradec a Brno. Tak, potvrdím systém OK. Nyní není nic vidět, ale pokud karty rozložení kliknu na osy a dám vedlejší vodorovná osa, není vybraná žádná a já dám zobrazit osu zleva doprava, tak se mi v horní části zobrazí moje nová osa. Tak. Teď už jde jenom o to, abych to správně spojil, aby tady v dolní části nebyly jedničky, dvojky, trojky a aby Pardubice, Hradec a Brno nebyly v horní části, ale zobrazily se dole. Takže já nejprve musím tuhle spodní osu přemístit nahoru. To udělám tak, že v levé kliknu pravým tlačítkem na levou vertikální osu, dám formát osy. No. Formát osy a v této nabídce tak, formát osy a tady dám vodorovná osa protíná se v maximální hodnotě na ose. Tak. Nyní mám vše pod sebou. U té osy, kterou jsem nyní přesunul nahoru, tak tu označím, pravým tlačítkem dám formát osy.
tady poli hlavní značky nedám dně, ale dám žádné, což znamená, že se mi tyhle zobáčky odstraní. Tak. A aby tam nebyla čára, aby to nebylo ohraničené, tak kliknu na barva čáry a dám bez čáry. Tak. Nyní mám ohraničenou jenom tu moji požadovanou osu. Tady to je vlastně prázdná, jsou tam jenom její hodnoty. Tak. Abych přesunul tu moji požadovanou osu dolů, tak kliknu na pravou vertikální osu, pod pravým tlačítkem dám formát osy a vyberu hodnotu vodorovná osa protínám automaticky. Tak. Popisky se mi přesunuly dolů, můžu tu osu označit a například písmo stučník. Nyní vymažu tuto přebytečnou vertikální pravou osu, už nebudu potřebovat. Stačí označit a s čistým tlačítka delete na klávesnici tuto osu označím. A tuto vrchní osu, která byla pomocná, tedy jednoduše, že jí dám vlastnost písma, barvu písma na bílou. Tak, mám téměř hotovo, ještě skryji mřížky, což půjde přes nabídku formát mřížky a zde vyberu bez čáry. Tady se mi ještě nelíbí v legendě název té pomocné řady 7. Opět označím tuto řadu v legendě, stisnu delete, řada v legendě je vymazaná. A poslední věcí, že chci přidat nějaký název pro tento nový graf. Takže budu na kartu rozložení, název grafu, nad grafem a zde napíšu plán versus realita na jednotlivých poboček. Enter. Tak. A mám hotovo. Takže tímto jednoduchým způsobem se dají vytvářet skládané, skupinové skládané grafy. Ještě bych v budoucnu, možná v nejbližších dnech, možná v týdnu, chtěl vytvořit nějaké makro, které by tento proces automatizovalo, minimálně rozsekání na tuto pomocnou tabulku, což asi zabírá nejvíce času. Tak, děkuji za pozornost. Kdybyste měli nějaké dotazy, stačí napsat dotaz na YouTube pod video, anebo mi ho poslat přímo na stránky, které jsou www.excelujme.cz, anebo mě najdete na stránce excelujme.cz na Facebooku. Děkuji a pěkný den.